sochu Karla IV. Z Mostecké věže, která byla přesunuta po uskutečnění výstavy k výročí 700 let narození Karla IV. Po uskutečnění výstavy byla socha přesunuta sem do budovy moderní galerie AWU. Důvodem restaurování sochy byl její stav. Její stav neodpovídal kvalitě sochařského díla, jako je socha sama. Hlavní problematikou stavu před restaurováním bylo její poškození v rámci povrchu, v rámci druhotných plastických tmelů, které se nacházely na povrchu, a také plastické doplňky, zejména teda ruka Karla IV., kde drží jablko. Proto, abychom mohli vytvořit kvalitní restaurátorský zásah, bylo zapotřebí vypracovat restaurátorský záměr takovým způsobem, aby byl co nejoptimálnější pro danou památku. Při vytváření restaurátorského průzkumu bylo důležité správně zmapovat povrch sochy a její stav, tedy ohledání samotného povrchu, nalezení znečištění jak povrchového, tak i hloubkového a nadále nalezení různých druhů plastických doplňků. Především povrch kamenného materiálu byl uzavřen zpevněnou vrstvou, která lokálně byla pokryta plastickými doplňky. Vizuální průzkum sochy nám naznačuje, že již povrch byl v minulosti konsolidován, tedy není zde znatelná adheze materiálu. V rámci povrchu si můžeme také všimnout mechanického poškození. Toto mechanické poškození mohlo vzniknout již při transféru sochy samotné z Mostecké věže nebo při jejím instalování v lapidáriu. Jako další metodou průzkumu je laboratorní průzkum. Proto bylo z povrchu sochy odebráno několik vzorků. Tyto vzorky byly odebrány z důvodu diagnostiky jistých problematik v rámci povrchu. Restaurátorský proces u sochy Karla IV. Začal zkouškami čištění povrchu. Byla vytvořena tedy škála zkoušek čištění, kdy bylo použito několik rozpouštědel. Jako správným rozpouštědlem se nám nejprve osvědčila směs rozpouštědel, a to tedy aceton, líh, toulen. Za pomocí vatového tamponu a tohoto rozpouštědla byl povrch sochy očištěn. Všem moment toho, že bychom povrch sochy dokázali očistit natolik, že bychom rozpustili povrchové krusty, se nám nepodařilo. Proto bylo zapotřebí povrch očistit znovu, tedy lihem, který dokázal čistit pozůstatky po předešlém čištění. Však povrch sochy nebyl dokonale očištěn. Proto byly vytvořeny zkoušky laserem. Tato technologie nám měla pomoci probourat vrstvu s černalou síranovou krustu, která se nachází na povrchu. Tato metoda se nám neosvědčila z toho důvodu, že byla invazivní pro památku. To znamená, že z povrchu sochy odebírala mikroskopické množství originálního povrchu, tedy pro nás je tento postup naprosto nežádoucí. V rámci vyhodnocení laboratorního průzkumu jsme vlastně zjistili, že na povrchu se nachází zpevňovač vodní sklo, který byl používán za dřívějších druhotných restaurátorských zásazích, kdy
Tento materiál nám povrch uzavře z pevního, ale tato vrstva je víceméně nerozpustná. Tato vrstva nám uzavírá celý povrch sochy. Díky tomu my nedokážeme rozpustit síranové krusty, které se nachází na povrchu. Ty jsou vlastně dokonale uzavřeny v nátěru vodního skla. Proto byla etapa čištění ukončena v určité fázi. Tedy ve fázi, kdy my neinvazivně dokážeme tento povrch očistit. Avšak dále, tedy už bychom se dopouštěli mechanického poškození na povrchu sochy. Proto byla tato fáze ukončena. Jako další fázi v procesu restaurování bylo odstranění druhotných plastických doplňků, zejména v oblastech pasu Karla IV., kdy figura je rozdělena do dvou blokových kamenů. Prostřed kamenů je spára, která byla plasticky druhotně doplněna. Tato spára neodpovídala jak strukturou, tak i barevností originální kamenné hmotě. Proto bylo rozhodnuto, aby tato spára byla odstraněna. V rámci dalších plastických retuší, tak ty se nacházely na celém povrchu sochy, v různých vlastně lokalitách. Ty byly odstraněny, a to z toho důvodu, že tyto plastické druhotné retuše byly vytvořeny pomocí cementových tmelů. Cementový tmel po vyzrání je prakticky tvrdší než originální kamenný materiál a neumožňuje prostoupení vlhkosti. To znamená, že vlhkost se nám uzavírá v kamenném materiálu, a díky tomu kamenný materiál degraduje v místě, kde je původní kamenný materiál a cementový tmel. Z tohoto důvodu byly tyto tmely odstraněny z míst, kde byly vytvořené plastické retuše. Po odstranění těchto plastických tmelů byly tyto místa zdegradovány. Tedy původní kamenný materiál byl až vlastně sypký. Proto byl materiál v těchto místech lokálně zpevněn. V oblasti spáry, kde byl uložen horní blok kamene na spodní blok, byl tento blok uložen na olověné pláty, které byly umístěny bodově pod blokovým kamenem. Velikost těchto plátů nemusela odpovídat velikosti spáry vlastně v minulosti, kdy socha Karla IV. Byla umístěna na Mosteckou věž. I z tohoto důvodu se rozhodlo to, abychom sochu rozdělili na tyto dva blokové kameny. Socha byla tedy oddělena na dva díly a ložné plochy byly očištěny od zbytků nebo pozůstatků plastických tmelů. Díky tomu, že jsme měli sochu rozdělenou na tyto dvě části, mohli jsme z horní plochy spodního blokového kamene vzorek, který byl zaslán na diagnostiku. A díky této diagnostice bychom mohli zjistit to, z jakého lomu a v jaké vlastně době nebo z jaké oblasti byl tento kámen vytěžen. Po odebrání kamenného vzorku a dočištění plastických druhotných tmelů z oblasti spáry byl horní díl vrácen na své původní místo. A to s tím rozdílem, že jsme hledali správné uložení tohoto dílu. Původní sestavení horního dílu na spodní díl nebyl žádoucí. A to v tom smyslu, že toto uložení nerespektovalo původní modelaci v oblasti té spáry. A proto jsme mohli soudit to, že tato spára byla daleko širší, než byla ta, ve které se socha nacházela před stavem, před restaurování. Proto jsme hledali tu správnou velikost té spáry, aby mohl být díl usazen optimálním způsobem. Díky tomu, že velikost spáry se zvětšila,
musel být horní díl uložen na nerezové pláty, které byly proloženy olověným plátem, a to z toho důvodu, aby tyto nerezové desky neproklouzávaly a díl byl správně aretován. Uložení horního dílu na nerezové desky, které byly proloženy olovem, je vlastně žádoucí, protože olovo má tu vlastnost, že dokáže kopírovat povrch té ložné plochy a díky tomu ten horní díl se usadí tím způsobem, že zde nevzniká žádný pohyb. Další problematika, která se nacházela na soše Karla IV. Z Mostecké věže, byla jeho levá ruka, ve které drží jablko. Tato ruka je druhotný plastický doplněk. Plastické doplňky v této velikosti se samozřejmě nachází i v jiných oblastech sochy, a to hlavně v oblasti obličeje, koruny, pravé ruky, ale tyto doplňky nebyly zhledány jako problematické. Doplňky, které jsou umístěny v obličeji sochy, jsou už jistým způsobem zažity a divák tuto sochu zná i vlastně s těmito plastickými doplňky. Doplněk, který je na této soše celkem silně nežádoucí, je jeho ruka, ve které drží jablko. Nežádoucí je v tom smyslu, že nerespektuje původní modelaci, nerespektuje anatomii a nerespektuje ani původní strukturu toho kamene. Proto bylo vlastně rozhodnuto o tom, že tento doplněk bude odsazen. Ale předtím, než tento doplněk jsme odsazovali, tak bylo vytvoření rekonstrukce této ruky. Rekonstrukce byla vytvořena na sádrovém odlitku, kde ruka byla doplněna pomocí modelační hlíny. Během této rekonstrukce vzniklo několik návrhů, které se vlastně proměňovaly v průběhu práce vlastně na tomto doplňku. Poté, co byl tento doplněk vytvořen, byl zaformován do silikonové formy s pomocí sádrových kadlubů. Vytvořená forma sloužila k vytvoření plastického doplňku ruky. Jako materiál pro tento doplněk byla zvolena směs s určitou přesnou frakcí písku na základě struktury originálního kamene a do směsi bylo přimícháno vápno a hlavně bílý cement. Směs byla propigmentována černými a okrovými pigmenty. Po odlití tohoto doplňku bylo přistoupeno k jeho retušování a přesnému ohraničení tohoto doplňku tak, aby mohl být přisazen na originální povrch sochy. V momentu, kdy doplněk byl opracován natolik, že doplněk mohl být umístěn na toto místo, byl tento doplněk usazen, přichycen pomocí reverzibilních lepidel. Vzniklá spára mezi originálním kamenným materiálem a doplňkem byla zatmelená směsí, kterou byly provázeny druhotné plastické retuše.
jako finální etapa, která vznikala v rámci restaurování sochy Karla IV. Z Mostecké věže, byla barevná retuš na povrchu sochy. Barevná retuš byla provedena v místech, kde byl odhalen čistý kamenný materiál, který svojí barevností rušil kompletní strukturu sochy. Proto byly provedeny tyto barevné retuše z toho důvodu, aby povrch byl zcelen a socha získala celistvý dojem. Jak plastické retuše, tak barevné retuše byly provedeny tak, aby nezakrajovaly originální kamenný materiál a zachoval se původní charakter sochy. Vlastně můžu nějak začít, tak ta věž vlastně Mostecká byla postavena zimně, a to je otázka z diskuzí 70. a 80. letech 14. století. A vlastně můžeme ji ještě klást tedy do doby Karla IV. Ten model té věže, vlastně tam věže bývalý součástí mostů, takový asi nejstarší příklad naleznete v Řezně, v Regensburgu, kde je taky mostecká věž, je na ní také socha vladaře, je tam Friedrich Barbarossa. Samozřejmě ta ikonografie jako té brány je opravdu panovnická reprezentace. Ta panovnická reprezentace, která vlastně spočívá v tom, že tam je tedy Karel IV. Na významnějším místě, protože on je na pravé straně, že z hlediska heraldického. Panovník, to je na pečetích, to je na mincích, je často zobrazován sánfas trůnící. Je to takzvané majestátní zobrazení, obsahně tak to byl zobrazován Kristus v majestátu, takže proto ten panovník trůní a má všechny ty atributy vlastně moci. Ty sochy na Mostecké věži jsou skutečně ty nejmonumentálnější. A socha svatého Václava sice taky, ale už pak nic monumentálnějšího nemáte. Jo. Takže to jenom poznamenávám, že jde opravdu o výjimečnou sochu. Nabízí se samozřejmě otázka toho autorství.